Ani nevypadnou, už mám nohy rozkmitaný, kde přelítl. Že máš, Jardo, taky pocit, že ti to roste neroste. No, už jo. Musíš zpomalit. Já to musím taky. Je. To mě bolí nožičky. Ale já nechápu, co se To bylo jako bezslašný co jsi s tím jako procvičil tímhle. Tady se zvedáš, dívej se, jak máš nakreslený. Stanice No zvedá. tady já se zvedat nebudu. To já můžu ležet klidně i doma na koberci. To si uvaří. Vážně. Jardo, já se neutěším na to. To by mě napadlo někdy, že může být posilovně taková silnice. Ty budeš záda. A nebo. Tak když si náš kocův blbý blek. No to zkuste, tohle zkuste, Jardo, to je pro dva. Jan, to je příjemný, fakt. Je? Víte, co se dělá tady? Dívej. Počkej, já nevím, jestli si nemám držet ještě tady, aj. Tohle taky není. Napodobuješ korčulovaně. Aha, počkej, nemám já dělat takhle. Musíš napodobit korčulovaně. Ale já mám asi dělat toto. Zdení. Posiluješ stehna. Stehna, no to já zrovna jsem potřebovala posílit stehna. Ježiš, já tohle budeš mě sem vozit, já se tady budu chodit posilovat stehna. Dívej, Jarda má už takový ten To je tak dobrý. Já jít nemůžu. Jarda se spolka. Já mám všechno. řidiče autobusu. Mně se toto líbí, já úplně cítím, jak se všechno posiluje ve mně. Tohle je dobrý. Dívej, Jarda, dívej na Jardu. Ježiš, mně se toto líbí, to je mnohem lepší, než dělat břepy. To jdu vyzkoušet. Jak jsi dělal, Jardo, tady toto? Korčulování. To přijdeš, teď nezajdeš. Ježišmarja, já si mám stříknu nohu ledata. Se bojím. Aha, Korčuluješ. aktivuje, tady je to dobrý, tady je to aspoň napsaný. Aktivuje klouby horních i dolních končetin a pasu. Zvyšuje pružnost svalových skupin a zlepšuje funkce kardiovaskulárního systému. Táhněte rukojetí. Dopředu. Dopředu. Ježiš, mě z toho bolí nohy. Dopředu. Dopředu. Tohle je suprová věc, co to? Napodobuju bruslení. Co myslíš, ten baťoch? Tohle. To je všechno dobrý. Co si máš držet tak? Já už úplně cítím ty svaly na stehení. Už se to vysvítnout.